Rozhodili a dali rychlou přihrávku na volné hráče. Říkalo, že hrajete Tonda přišel, že je na tom na ty dvě ruky. Ale naučili se to. Ale pak tam jsou svatý. Ale to bylo si to. Minutu se to vidí. To je tenhle právě, a ten chodí sám. No a to právě by bylo možná dobrý. Sebastiána. Ale to jsou pezový Blejnovce nejde. Může, může, no myslím, že ho bude strážit. Ale ten Sanda to dělá, je pokládá. Opravdu Thank you.
Thank you.
Vamos, vamos.